Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představíme organizaci Vědomé bytí. A povídat si budu s panem Miloslavem Kubou a s jeho kolegyní Veronikou Dedejovou. Hezký večer. Hezký večer. Vědomé bytí. Proč jste se rozhodli založit Vědomé bytí? Já jsem předtím pracovala jako pečovatelka a toho jsem vnímala jako další stupeň vlastně o toho pečovatelství, jako další formu pomoci lidem a navíc ráda pracuji s energiema, takže zaujala mě právě ta ajurvédská masáž, je taková jemná, relaxační a ráda pracuji s reiki a tak nějak to přišlo samo. Ajurvédská masáž. Ajurvédská masáž, jestli tam se naučím vyslovovat. To je vlastně masáž pomocí energií, chápu to správně? Tak, je taková intuitivní a používá se tam relaxační hudba a takový ajurvédský olej vonavý. A... Je něčím speciální? No, asi... Tím, že je taková hodně jemná a relaxační, taková spíš jako na to uvolnění a na odbourání stresu. A, no. Je také možná dobré, možná si dovolím tak do toho trošku vstoupit drze. Tady tyhle masáže, na rozdíl od zdravotních, jsou hodné na odbourání toxínů, takže i z toho hlediska vlastně jsou třeba vhodné pro někoho, kdo se zajímá o tady ten alternativní směr. Takže asi takhle. Věnujete se i reiki? Mm-hmm. To je co zase za metodu? To je léčebný systém založený na vesmírné univerzální energii. A přidává se klientovi přikládáním rukou nebo pár centimetrů nad tělem, někdo ani nepřikládá ruce, já teda většinou přikládám, ale není potřeba. A zlepšuje zdravotní problémy, psychické problémy, deprese a tak jako. A musela jste, to děláte vy? Nebo vy? Ne, toho já dělá paní. Já mám třetí stupeň reiki a kolega první. To vlastně znamená, oba, ale já se věnuju těm třem stupňům, takže. Tři stupně, to znamená co? První stupeň je co? Je to podle zasvěcení do té energie, že vás ten mistr zasvětí jako do té energie, naučí vás to a otevře vám ty kanály pro to léčení, aby vám to fungovalo. A ty kanály jsou někde v těle, chápu no, to správně. No. A kde je třeba? Přes korunní čakru, která se otevírá tady. A dál? A do rukou se vkládá, no, ale vkládá se přes tu korunní čakru vlastně. No. A museli jste teda projít nějakým speciálním školením? Mm-hmm. A ten druhý stupeň? No, to vlastně navyšuje to práci s tou energií. Jakoby, no. A třetí stupeň to dovršuje? Tak. Jak složité je se tuhle tu reiki metodu naučit? Tak složité, já bych řekla, že ani ne, ale tak... Musíte se naučit pracovat asi se svým tělem, abyste mohla tu energii předávat. No, to... Takže vás museli naučit nějakou metodu s tou energií pracovat. No. Jakoby, když to řeknu zjednodušeně, jde vlastně o jakýsi kurz nebo návod, pomocí kterého se vlastně naučíte, co se naučit máte. Každý mistr to samozřejmě dělá jinak, ale když projdete nějaký ten kurz pomocí toho určitého mistra, toho človíčka, který vás to naučí, tak už musíte umět na základě jeho výcviku nějaké ty základy. Ať už se jedná o první, druhý nebo třetí kurz, tak něco si z toho dnes musíte na základě toho, jak ten kurz je postavený. Jak ten kurz probíhá? Co vás tam učí?
To si každý ten člověk vlastně dělá jinak. Někdo to má víc do alternativního směru, někdo vlastně. Každý si to vlastně dělá trošku jinak po svým, ale princip je stejný ten, že podle vlastně toho, co se tam naučíte, tak vlastně ty základy vy se tam naučíte vlastně, jak toho človíčka máte léčit a jak máte s tou energií pracovat. Ať už je to přikládání rukou nebo jiné způsoby, takže... Co bylo první, co vás v tom kurzu naučili? Co vám řekli, abyste dělali? Posílání energií... co ještě? No, naučili vás vlastně, jak si máte požádat o tu energii, jako třeba od Boha, no, nebo prostě z toho univerza, jak si máte požádat o tu energii, potom... Jak si o ní mám požádat? Tak někdo žádá Krista, protože původně ta energie Reiki je Kristova vlastně. Někdo žádá Boha, já třeba žádám takovou ještě jinou energii, jinou entitu. A někdo ještě tě tam učí takový jako posilující mantry, třeba na očištění vody taky, nebo aby to zesílilo tu energii, co posíláte tomu člověku na blízko, nebo i na dálku se to posílá. A jsou tam takový symboly z japonštiny, přes který se to taky posílá. No, tak... Děkuju. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Vědomé bytí. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Vědomé bytí a povídám si s panem Miroslavem Kubou a s jeho kolegyní Veronikou Dedejovou. Bavili jsme se o Reiki, o té energii, prostřednictvím, které vlastně probíhá nějaké to léčení. Můžete pomáhat i s, dejme tomu, s bulimií, s anorexí, nebo se sebevědomím, nebo i s alergiemi. Jak to vlastně jako funguje? Myslím, že určitě dají se léčit všechny oblasti v podstatě duševního nebo jiného charakteru. Že? Jakoby no. se vším, jako kdyby, s čím člověk má potíže, tak to se tou energií nějakým způsobem dá vylečit. Ať je to psychického formátu nebo jiného, všecko se dá posílit. Takže já, když k vám přijdu a řeknu, že měřím 136 cm, mám malý sebevědomí a potřebuju ho zvýšit, tak co se mnou? Jak se mnou budete pracovat? No, tak se lehnete na lůžko, nebo se posadíte, jak budete chtít, zavřete si oči a... Já vám přiložím ruku, tak čekajte na sebevědomí, asi tady na solar, jako kdyby na třetí čakru a pošlu vám tu energii. A trvá to zhruba 30 minut. A kdy uvidím výsledky jako pacient nebo váš klient? Ihned. No, určitě ihned, no. A když ji neucítím? Tak něco špatně. Nemusí být nic špatně, nemusíš ji cítit. Nemusíš. Takže ale většinou to tak... No někdo ji cítí, někdo ne, jako nemusíš ji moc cítit. Někdo? Jste schopni třeba pracovat i s úzkostma? Určitě. A obrací se na vás klienti často s jakými problémy? Momentálně nejvíce vlastně se věnujeme masážím
ale obrací se na nás samozřejmě klienti, kteří mají nějaké, jak už to uvedla, problémy fyzického nebo psychického rázu, potřebují pomoc. Takže i tady tohle jsou naši klienti. A samozřejmě v 90% odchází spokojení. Vy jste na svých stránkách, pane Kubo, uvedl, že pocházíte z vědomé rodiny. Co to znamená? Ano. Já jsem vlastně, nebo když to takhle řeknu, pár členů z mojej rodiny mělo nebo má ten dar vlastně vykládat karty a nějakým způsobem nahlížet do budoucnosti, takže tohle jsem myslel spíš v tady tomhle kontextu. Výklad karet, to znamená, bylo vám předpovězeno, že založíte organizaci Vědomé bytí? Myslím, že někým někdy mi to bylo předpovězeno jako ve formě osudu, ale nebylo mi to předpovězeno fyzicky nikdy nikým. Taky jsem se na vašich webových stránkách dočetla, že komunikujete s duchy. To probíhá jak? Komunikujete s duchy. No máte to tam napsané. Jakoby... já duchy jakoby takhle se nevyhledávám. Samozřejmě v minulosti jsem byl svědkem nějakých... výskytu nějakých entit, když to tak řeknu, které občas se prostě stanou věci, které jednoduše nedokážete vysvětlit, ale cítíte je. Samozřejmě každý ví, jak se duše vyskytují, že se vám nějak udělá špatně, nebo se prostě jednoduše potřebujete napít, nebo z tady tohle důvodu duchy nevyhledávám, protože si myslím, že když jsou to stejné energie jako vy, nebo jako kdokoliv jiný, takže pokud se někdo jako kdyby dobrovolně nějakým způsobem nepřihlásí, tak je spokojený tam, kde je, a tak je to do určité míry rizikové někoho vyvolávat, ale spíš jsem v minulosti zaznamenal nějaký jakoby výskyt entit, takže asi takhle. Takže vlastně v rámci té energie, kterou vy cítíte, zvenku jste se rozhodl to předávat těm klientům. Máte v sobě prostě, cítíte, že máte v sobě nějakou energii, kterou je potřeba předávat dál? Určitě, samozřejmě. To byl váš hnací motor, jestli to dobře chápu. Hnací motor k čemu? Jakoby k té... založit tu firmu? Ano. No, ta firma, nebo ta firma, ta organizace vlastně vznikla tak trochu náhodou, víš? No. Protože a původně vlastně se to ani nejmenovalo Vědomé bytí, ale mělo to trošku jiný název, který jsme díky mým právníkům a ostatním lidem jsme o týmu zjistili, že už tahle značka patentovaná je nějakým způsobem, tak jsme použili tady tuhle, protože Vědomé bytí, protože jako ti človíčkové, kteří tam nějakým způsobem v tom projektu jsou, tak jsou nějakým způsobem vědomí a bytí právě proto, protože se nějak vyskytují na téhle planetě a jako žijou tady tohle, chcou si nějakým způsobem pomáhat. Takže důvod vlastně založení, řekla kolegyně, tak asi to lidnou. Dobře, děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si organizaci Vědomé bytí. Neziskovky.
Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Vědomé bytí. A mými hosty je Veronika Dedejová společně s Miroslavem Kubou. Bavili jsme se o tom, proč se vaše organizace jmenuje Vědomé bytí. Ano. Vy jste říkal, že vlastně jsou to lidé, kteří chtějí pomáhat, kteří se cítí být na této planetě a chtějí být užiteční, jestli jsem to dobře pochopila, a že se cítí být vědomí, co to znamená? No, já si myslím dokonce, že takových lidí je čím dál víc, jako kdyby, kteří chtějí, teď nevím, jak to mám plně říct, kteří chtějí nějakým způsobem vystoupit jakoby z té svojí komfortní zóny a být jakoby vědomí na té hranici, že prostě budou na sobě nějak duchovně nebo nějak jinak pracovat, že nebudou vlastně tak moc materialističtí, ale jako, že se budou zajímat ještě o duchovní věci a budou vlastně třeba i co se týče vlastně toho té medicíny, takže nebudou vyhledávat vlastně klasické lékařství, doktory, ale jak už jsem nastínil, máme tady ajurvédskou medicínu, je to medicína stará 3000 let. Čím je výjimečná? Je výjimečná vlastně tím, že je založená na principu, mě opravdu se nepletu, na principu alternativní nebo alternativních takových podbodů, když to tak řeknu, zahrnuje vlastně nejrůznější bylinné recepty, práce s bylinkami, různé rituály, spíš takový víc jakoby do přírody, víc od těch farmaceutických společností. Jo. Rozumím. Ano. Rituály, to mě zaujalo. O jaké rituály se jedná? Nějaké duševní rituály nebo fyzické, něco se musí vykonávat? To takhle jakoby jako určitě samozřejmě i fyzické, i duševní, jedná se asi o nějaké meditace nebo o něco, prostě nejde říct konkrétně asi, co to je, spíš se jedná o to, že se nějak ten člověk stará víc ezotericky. Jinak se vnitřně nastaví. Ano, jinak se nastaví, jinak se vnímá, než jako, že by třeba se staral materialisticky, ale jinak se prostě vnímá. Co plánujete s organizací do budoucna? Máte masáže, máte reiki, tak co dál? Jako plánuješ masáž? Já nevím, ještě nějaký ty uvolňující, jo. Co tím nedělám, že? No, co plánujete? Jaké máte plány? Plánujeme do budoucna novinku, jestli se pletu, tak mě opravdu jmenuje se to backhand terapy. Je to masáž vlastně, která funguje na principu toho, že toho klienta vlastně jakoby intenzivněji prohmatávat a promačkávat než u klasické masáže a tím se dojde nějakému uvolnění. Možná to někomu může připadat jako na principu čínské medicíny, ale i když to není ono, ale je to podobný v tom, že je tam taky, že to není jako úplně, že vás někdo namasíruje nebo natře olejem, ale je tam taky trochu toho, že té energie. Té energie, ano. Teda je potřeba vlastně ano. K tomu reiki i k těm ajurvédským masážím. Ano, ano. A to jste mi zase přihrála, protože
My vlastně jako jediný v Praze nabízíme souhrn služeb, třeba jsou masérny, potom jsou zase kartářky, potom zase firmy, ke kterým si jdete nabít baterky přes rejky, ale my jsme jako jediná organizace vlastně... Všechno v jednom. Všechno v jednom, ano. Takže tady tyhle služby máme prokázaný, statisticky nikdo v Praze nenabízí. Máte velký zájem o vaše služby? Určitě, ano, samozřejmě. Měsíčně, protože pracujeme i přes Slevomat, tam také máme reklamu a měsíčně se u nás prodá až 50 voucherů, takže samozřejmě mimo další reklamy, takže určitě je velký zájem. Meditujete? Určitě, je to hlavně uvolníci. A jakým způsobem meditujete? Se zavřenýma očima a při relaxační hudbě. Nejraději mám potom nějakou meditaci, která je jako kdyby, kde vám ten člověk říkal vlastně co, nějaký kroky, které máte dělat, protože to je pro mě zase jednodušší v představování vlastně určitých situací, než když nic neslyšíte. A nějakou meditaci na YouTube byste mi doporučil? To nevím. Nebo podle čeho meditujete vy? Asi podle toho, co se mi vždycky momentálně líbí. Nevím, asi podle toho, co se mi líbí momentálně. Dobře, děkuju. Děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Držím vám palce, ať se vám s organizací daří. Ano. Ať máte za sebou velké úspěchy a přeju vám hodně štěstí. Milí posluchači, to byl další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. A na další díl se můžete těšit příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.